Dobrý den lidi, já vás tady vítám u dalšího videa a já jdu teďka na to a dáme si třeba asi, jo, tady to. A teď dáme to a teď sedíš. Au. Trochu do bříška, to bodlo, ale to nevadí. A jak to, že to nejde? Já to třeba jo. Ne. Tak zase ne, no. Tak tohle mě vůbec nejde, jako. Znáte mě, ne? Takže asi tohle, což asi bude strašně těžký. A chyť se. A tak se to trochu zabolelo. Au. Takže pořád mi nic nejde, jako to musí být tady. Já se asi na to vykašlu. No. Větrák. Ne? Samozřejmě, že tady to nepůjde. Samozřejmě. Synáčko, jen se drž. A ne, jsem tam byla. To úplně praská. Tak. První Končíme to.